Dneska jsme s Michalem a Almíkem odehráli novou Gas Challenge. A to jak sám dáte, to uvidíte ve videu. Mějte tady like, odběr se srdečkem pro další Brawl Stars videa, které vycházejí každý den. A pojďme rovnou na video. Takže jsme tady tři a jdeme splnit Gas Challenge. Ano, Grusom, což je zajímavý název. Máme tady připravený speciální kombíčku, ale Mik si tady vzal hezky Viperku, já si vzal mojo a Michal si vzal Chestra. Jinak tady ještě vítej, Michale. Čau, boši. Máme tady tyhle mapku a pokud jste ještě nehráli tu challenge, tak aspoň vám tady můžu ukázat nějaký taktičky. Jinak by the way, tady takový menší secret a vzadu tady vidíte takový díry. A já jsem je vzal vidět, když se vytvořili nově, takže tady můžete taky dělat klip, když jsem pušoval 30. rank. No. Já jsem, to bude můj první pěn. Aha, kámo, ne. Kámo, 908 trochy. Počkat, proč je v tom pozadí vpravo něco? To bylo tam předtím, ne? Aha, nic. Ne, vidíte v tom pozadí vzadu nějaký trhlny? Já tam mám ruku zombíka. Měl tam nějaký trhlny vzadu? To jsem tam neměl. No fakt, ty trhlny jsou teďko nově. Takže já už bych to tak nezdržoval, ale jdeme si zahrát Game Grab a uvidíme, jak se bude dařit, protože samozřejmě mám jenom 4 pokusy. Pokud byste se ptali, proč zrovna hraju s Michalem, protože s Michalem jsme dávno hodně hráli tuhle challenge, by the way, jinak máme fakt jako nějaký loupáky. Co to jsou za prodíráče, kámo, to bude asi totální botorský, že? Buď ticho, to zakřikáváš v každou. No, možná teď už bych to zakřikal. Ale proč mají brodzáky, kámo? To je divný, a tenhle, kámo, tenhle game vypadá, kdyby poprvé v životě použil gadget skákání. To je úplně jako já, když jsem byl challenger, tak já jsem vždycky byl strašně rád, že tam byly ty starverky a gadgety, protože já jsem prostě poprvé v životě zkoušel v těch challenge a pak to ostatním lidem kazal. Takže dobře, už bych to neměl kazit, máme tady 5 gameů, měli bychom to vyhrát. Já fokusuji se už, all focus dneska. Chápu, jako Michal chce hodně ten skin, i já chci, kámo, já jsem nečekal, že tohle mega hezký skin bude zdarma. Strašně mi to připomíná, když ještě byla ta Roza, kámo, pamatuješ si to? Kámo, jo, to jsme spolu nehráli, ale... To jsme spolu asi nehráli, ale kámo, v té době přidávání životu stalo 10 gemů. Je mi jenom přidání životu, dneska to stojí 9 gemů, asi 2 životy. V té době jsem musel zaplatit 30 gemů, aby si přidal 2 životy, asi. Kámo, to je gel, tam prostě jde nějaký random skokánek a já tady můžu takhle. I si máme tady první výnos a s tím budeme otevírat spoustu stardupů. Takže doufám, že budu unlocker, kámo. Máme tam nějaká legendárka. No. Máme tady stardup, ve které máme, OK, rerku GG. Hej, to mi bude připomínat každou challenge, že vždycky padne rerky. Mám mytek, a měl jeden fail, tak počkej, tak něco dobrého, prosím. 500 coinů, dobrý, ok, hodka, hodička, to jsem rád. Hodička, kámo, můžeš upgradeovat, kámo. Jako furt tady jsou taky loupáci, mě přijdou. Jako ne. S rankama, já nevím, jestli jako, že hratelný, ale s rankama, kámo, to jsou nějaký randomáci. Bych nechtěl hrát tuhle challenge sám, kámo. Hej, určitě někdo musí dělat challenge, musí pod sebou využívat jenom gaze, že? Crazy, kámo, tady hezky skočím na tohle, krásně, tady tohle, jo, ok, bacha. Kámo, nedělej. Kámo, to chci dělat nějaký zajímavý, kámo, tady zatím jsou, oni hrajou jako botí ten gaz. A víš co, kámo, jdeme tady na toho bota, let's go. Tady tam. Kruva, pojď, yes. Dobrý, ale nechoď tam, vem ten kam dole. Já tam nebudu chodit, kámo, si myslíš více, pojď skočit na mě, jo. Kámo, já se potřebuji skryt za tebou potřebujte, yes. Wow, máme tam byt. Ty kokos, ty vole, jako není, to není. Kámo, zatím je to easy, no, jako rérka, díky. Tam super rare, no, opět na čest rozprovná to. Wow, hezky, já úplně vidím, že každý star bude jenom rérka, já jsem depresí. O, ty hraje dobře, no joke. Ty kráso, no, jako, okej, ale furt jako, kdo by využil tady tyhle kombíčka Nitu, kámo, to je divný, maximálně na mě, že, takhle hezky, oh yeah. Beru poslední, jdem pryč, když tak, mám stánek, když tak, okej, yes, aspoň tady nějaký killy na farmíme, aspoň budeme zlepšovat. Kámo, ten medvěd jak dostal odraz. Aspoň našetříme tu challenge, ve které je dokonce teď Hypercharge Starop, ten nás otevřel nikdy později. Kámo, to bylo docela blízko ke smrti, kámo, víš, že ta jedna mi nás dává 4000. No. Ty je krásno, okej. Okay. Kámo, jsi pro Starop, tady nic nepadne, okej. Okay. Mytek. Kámo, já mám vůr reku. To je strašný. 200 kreditů. Máme tady další gemo, což je Bounty a je tady ta zajímavá mapa. Mezi taktikama, co tady vidím, tak můžou být Control, vzít si Tika, Nani, Mandy, anebo Agro, Kita, Daryl a Byrona. Máme teda vymyšlenou tuhle taktiku a uvidíme, jak se mají dát. Protože máme tady trošku vymyšlenou podle sebe. OK, to jsou trošku zajímavé lidé. Já vás musím healovat. Jo, kámo, to je, ale co to je, kámo, proč mi vydá tady tuhle gadgetu, kámo, ta šelina? Šel dobrá gadget. To je strašný. Dát. Kámo, co tady tohle je? A tady, já někoho trfím určitě, pojď. OK, nikoho. Ne, wow. Tak to nevadí, já jsem ho nestihl dohealovat. Dobrý, mám jednoho. Tak, OK, krása. A dorazíme Tika, nedorazíme. Jsi úplně levej. Vacha, má hyperčáčku. Máme teď rutinu, máme double kill. Kámo, ale já vůbec netrfu s tou rutinou. Já nejsem spokojený s touhle hrou, jsou Wendy. Kámo, já jsem se polamil. Já jsem všechno úplně tak špatně dělal, ale jsou to špatní hráči. A jsme tady můžu vůbec lepší starupy a okej, okay, nic. Epic, pin na taru a rarka. Já vás asi budu kantrovat to. Já mám jako tady všechny damage, ale oni mají nějaký hodně životu a my to nějak nedáváme. Oni mají toho Franka, ten úplně otravný. Wow, okej, okay, krása, pojď, nice. Kámo, to je úplně jak divný, kámo, to proč tady jsou nějaký zase zlomový.
Tak, yes, kámo, zabil jsem to, to se vyplatilo hezky, Bajro, ne? Hele, dávej pozor na tu Max, ten Frank to jako asi nic neudělá, ale ta Max tady může. Ok, krása, krása, Frankčík je trošku problémák, ale trošku, ne, ok, netrpím. Počkej, pojď sem, dobrý. Ty kráso, já ten damage fakt někdy navařu. A baka, baka, to ultino! Ok, ale moje trošku problémák, no, ok, já tady zkusím damageovat, nedám ho. Jsem trošku problémák, kámo, jako, neříkám nic, ale... Mami, já teď kam dám ultinu a netrpím nic. Člečení na hromadí, kámo, tady Frenchík, tyjo. To není vůbec dobrý, kámo. OK, teď nás trošku jako nalamil, ale teď ho dorazíme. Let's go, let's go. Bacha tu Mexku! Kámo, já tady ještě netrpím úplně tak špatně, ale pojď mě to dát, ne? Kámo, ne, je rychlá, tak to nedávám, OK. Máme tam 6 sekund, OK, kámo, to je broken, ty věci. A pojď mě teď dorazit posledního, dobrý, nevadí. Tak tohle bylo, kámo. Kámo, to byl docela zlomík trošičku. To by nečekaný zlom, ale tady by mohl být nečekaný zlom z legendary starubama, pojď. Kámo, já jsem sami rerky. Super. Co tohle je? Dva trouleři, ty vole. A ne, bacha, bacha, toho dynamačka, kámo, ten by mě teď asi vyšlehal se stunem. Já tady budu ready a kdykoliv tady někoho trefím. Oooo, pojď ne, kámo. Ale bacha, to kámo, dynamajka, ten dynamajk bude fakt jako hrozný. A ten spike už nevím, proč nehraje, kámo, já ho jdu zabít. Ale bacha, Michale, já ti říkal, co? Musím si zničit ty dvoje obrany, jejich postižený. Ale my nemáme, ale máme jenom tyka, který můžu zničit. Hezky, kámo. No, pojď to tam dát, hezky. Kámo, spike hraje totálně jak Jelimanu, tak každý. Reálně, kdyby ten spike dobře hrál, tak možná bychom to prohráli. Nechtěl bych nikdy hrát, kámo, s randomákama, to je ten největší oprus. OK, máme tam aspoň zničenou jako věc. Kámo, kámo. Kámo, oni mají 7 hvězdiček, to je špatné. To je špatné! Kámo, to si já srandu, to si já srandu! Oni nám to otočí, oni nám to otočí! Kámo, proč mají 13 hvězdiček, to mi neříkej, kámo. Pořádnej rage, kámo! 14 hvězdiček, že bys to dorazil, kámo, ty káš nám to vyhrává. Kámo, já potřebuji dorazit, kámo, ne! 10 sekund, to není vůbec dobrý. A bacha, bacha, na to jde majka! Kámo, oni mají 19 hvězd! Kámo! Hej, tak to je prostě, kus, kámo. Kámo, co to je? Proč by tady někdo hrál kurva dva trolery do pí... Kámo, to jsou dementi. Kámo, máme jedno prohro. Hej, my to musíme dát, kámo. Já se klidně kvůli tomu připlatím, kámo, gamy. Kámo, proč máme tady zase takový lidi, ty jo? Jdeme tady hard, kámo. OK, kámo, nice. Počkej, pak já na tu Pipernu. OK, borka. Kámo, tohle musí být vyjiný, jinak jako jsem smutnej. OK, baka, baka. Krása, díky, že jsi to hýluješ. A jo, ne, tam ta Piper. Ty vole, OK. Ale pojď tyku, pořádně, pořádně. Bajro, ne, ne. Ne, 5 hvězdiček, kámo. Ale oni strefil, vole, přes jednu kostku zdi. Kámo, já to nedávám, ty vole. Já, my jsme tady zalezli, protože vlastně oni mají, vole, snipery všude. To je debilní. Ale mu tady taky nemá, vole, co dělat. Ne, bacha, bacha, bacha. To je úplně skříplý, kámo, to je úplně špatný. Díky moc, že jsem vyhýloval. Tak bych to teďko nedal, kámo. Bacha, kámo, krása. Máme tady teďko rutinu, yes, kámo. Jsme konečně ve vedení, 8 hvězdiček. Kámo, 20 sekund, kámo, nerašuj mi to zbytečně. Oni to asi zdali, ne? Ale nezdali, kámo. Bacha, bacha, do hyperčáčku, ale kámo, let's go. Oni si zapli hyperčáčku a prohráli právě. To je GG, kámo. Oh yes, vyhráli jsme. Kámo, hej, to bylo, to už bylo trošku ráč, no. To bylo trošku ráč. Už bys to zasloužil nějakou legendárku. Super RK, super RK. Už se trošku rozjíždí, OK. Ale mám tady další game, což je Hastyky. A tady na téhle mapě je Control s Coltem, Colet a Hitbitem, anebo agro můžete s Derylem, Chuckem, anebo Moem. OK, vybrali jsme tady tohle kombíčku a pojďme rovnou do hry. Už se trošičku bojím, Michale, že už tam začínají právě tyhle pořádní trajarty. OK, ne, jako tady tyhle lidi zajímavé, ale nemůžu furt soudit v obal. Jako já budu tady vlevo, ať se tady hezky dáme nějakou taktiku, oni mají taky čekat, to není moc dobré. Ale jako zatím to hraju jako zajímavě, no. OK, dal jsem si první ultinu, bacha tady na tohle, kámo, dal jsem si další ultinu, OK, chcípl jsem. Dobře, to spojilo. Tyk nevím, proč bys tu hrál, tyka. OK, kámo, je to spojený, let's go, jdeme tady. Kámo, taky kdo by hrál tady, tyka, kámo. Co si ten týpeček myslel, kámo? Já vezmu tady další ultinku, krása. OK, kámo, mě tady trefil tyk, jo. Oni mají už 50%, to už je lepší, kámo. Ale bacha, bacha, ale na tu Jessy, kámo. Tady ta Jessy nám to trošku rozdrtí, ale kámo, já jsem dal tohle zase. WTF. Já dnesky to čeká, nikdy failuju, ale ty se teď nevyfailuju, protože tam pořádně takhle vyjedu. Pojedu tam znova, let's go, kámo. Teď dáme nějaký damage, OK, nedáme. Pojď tam ty cold, tvoje kule, ty jest, kámo. Kule to tam rozdrtila, let's go. Máme to, v pohodě. Máme tam 3 staropy. A jo, už 3, nice. Kámo, nice, ale já jsem to tady unlocker, kámo. Legendary. Ty vole, kámo, mám super erku. Tak a otevírám a je tam okno. OK, mám tam skin asi v maina, ale ten skin je úplně odporný, takže to tak game no. Skin, jo. Kámo, já mám super RK, zase nic. Kámo, to je taková OK, epika, konečně epika, kámo, já jsem měl mám radost normálně. Ale mají gold, tak kámo, kde mě jestli dnešně by měl gold. Hej, stop, dám sásku, alebo si to provem na knockout, to probere Angela, protože ten skin hraje. A ty teď hledě, kámo, proč by rád dám někdo gadget, what the fuck, ten člověk asi poprvé v životě zapl gadget, nebo co? A jeden tam nehraje. Já to nechtěl. Máme tady další útinku, máme tam třetí útinu, já jsem potom ready. Ale ne, kámo, oni se dostávají sem, ale já bych je ale přijel, ale yes, kámo, no, nepřeju je. Jako... Hej, chilluj,
tohle v pohodě. Typci neví, co dělají vůbec. Já vím, ale trošku se teďko fail. No, ok, teď se tam dostanu. Let's go! Konečně můžu damageovat. Pojď něco tam narazit. Yes, kámo. Ne, bacha tady na to kurika, kámo, ale já ho teďko nedorazím. Ok, kámo, jdu se sem dostat. Bacha. Ale kámo, něm teď jako dávají docela na bránu, kámo, dal jsem double kill, nice, kámo. A ne! Yes, kámo, máme to tam, už se lekl. Tak já by tam určitě mohlo být něco, kámo. Jako neříkám super snad nic, mám tady sem rérky a ještě jedno rérka a to je vše. Kámo, ty máš unlucky. Kámo. Kámo, co je tohle? To je strašný. Nebudeme vůbec nějak, kámo, se radovat. No, ale proč bys tady bral Edgara, kámo? Protože běží na Trezor, ne přece, to jasně. Ale proč, kámo, na téhle mapě? Tahle mapa je hodně, kámo, dálko vždycky hošení odstřelí a úplně WTF. Almo tam stačí účko a ten Edgar v háji, že jo. No proč, kámo, tohle, já tady hezky mám útinuku. Nechám, proč by tady ještě zarazím tady takhle, kámo. No, pohodička, kámo. Almo tam hází účko, nejspíš má nabitý další, můžeme tady po... Dík si, kámo, myslel, že tam něco dá, kámo. Ty krásu, poslední, kámo, game mod, ty krásu. Ne, neraduj si moc, kámo, teď máte hlavní část toho čeleně. Tady bylo největší tryhard. Jaký star Roblox epic? Uuu, yes, spray na bula. Mě padl mythic zase. Kámo. Padl mi druhý gadget na mou, kterou jsem docela kámo, chtěl. Kámo, já už nechci nic slyšet normálně. Máme tady poslední game mod, což je knockout. Na téhle mapě můžu být opět Control s Angelem, Jeanem a Nani, anebo Agro Kid, Daryl a Byron. Máme tady toho speciální kombíčko, kámo, jako na druhé straně jsem čekal trošku mastery, ale v pohodě zatím. Jako, jako za mě to nesmím nikdy zakřikávat, kámo, vždycky, když se zakřiknu, to neznačí nic dobrého. Bacha na toho Angel ze začátku, dobrý. Na šelinu už si moc dávat bacha nemusíš, spíš na toho Broka ještě. A proč bys tady bral šelinu? Tak si asi myslíš, že takhle, že to je infinite. Aspoň má lepší gadgetu, no. Aspoň má lepší gadgetu. Počkej, já tady dělám. A prostě Almo a Angelo, to je úplná poezie tohle. Stejně na to dívat, jak Almo krásně zabilo. Se úplně vyšikanovali úplně. Ale já tady přitáhnu Broka. Kenji nechávu, tak prostě jak se tady mohl vůbec dostat? Jak se dělali, lidi mohli vůbec tam dostat, kámo? Já se nemůžu představit, co oni museli potkávat, aby se tady vůbec dostali, kámo. Ale no, už je trošku bude, že teďko začíná ta pravá sranda. 4 star dropy prostě. Pojď něco dobrýho, kámo, už by to chtěl jako legendárku. Epika, let's go. A 100 powerpointů a rerka. GG. A ještě jedna. OK, epika. A 500 blinků, OK, to je nice, 500 blinků. OK, to není jako to, ale je to už, ta Lily tady může dělat trochu bordel. No, když to jo, ale furt nepřekapuju ty ranky, kámo. Když tak se drž u mě, já použiju gadgetu, když tak, kdyby se ta Lily na sem dostala. Počká, co tady všichni mají společnost s Kenjim, proč tady všichni beru Kenjiho? Protože okay. OK, jako není tady tak OP. Aha, pak, OK, Lily, kámo, let's go. Karol byl někde nahoře, jo, je tady. Já teďko dám jeden velký triček, počkejte. Pojď, teď, a pojď, OK, nic, kámo, nic. Aha, okej, okay, máme tam Vinos, kámo, zatím to je easy. Já prostě nevím, co se tady děje, prostě, co tady buď, tohle je. Ticho buď, poslední hráč. Máme epika, a nějaký pin, já nevím, co to bylo. Další super rrka, powerpointy a rrka, coiny a super rrka a 100 coinů. Jo, počkat, tady to je poslední hra do toho skinu, kámo, já už se tak trošku bojím, že tady byl nějaký tryhardy, kámo. No, já jsem koukal na nějaký lidi a tady už měli v poslední stage tryhardy, ale tak. No jako na druhé straně Kenji, jo. To jako furt tady není žádnou mastery, jako. No tak jako to zase ne, ale už se to je legendary hráč a ty už nebývají taky špatní. Ale uvidíme, jsme tady hodnotit všechny podle obalů. Ten nejhorší je dole, Belka byla asi ten největší problém tady. On zase prostě bere Kenji, jo, kámo, já prostě nevím, kam bere Kenji. A on tady prostě killí, to je blázen. To je magor. Tak jo, teďka poslední, jak se to rozjíždíš, kámo, jak úplně se na to těšíš? Nejvíc, kámo, já se jsem chtěl tady tohle, jsem se chtěl koupit. No taky jsem se, ale jako mě plánu, jakože ho já koupit. Ne, počkej. Oh, ale on nám chci plčit na poslední hře, kámo. Bacha, teď je to všechno na nás. Celý osud čel jenom proto, aby se to my oba dva dorazili. Bacha na tu Belku. Belka tady dělá bordel, protože tady je legendary, kámo. Ne, konečně já pídává čas boje a že ultinu to dorazím. Pojď! Ne! Já to nedorazil, kámo. Já mám 100 životů. Kámo, to si až sem. Počkej. Počkej, tady hezky vyslat tlačíme a pojď, kámo, má životu zase. Pojď, mám kámo, to... let's go, máme to tam! Yo, máme to tam! Conquerition, challenge you won, conquerition, you won the challenge, nice! Já jsem spokojený, kámo. Yes, pojďme si pro starobí, kámo, podle mě by se si zasloužil legendární starob. Máme tady konečně konfetíky, kámo, krásný skin, který momentálně získávám, let's go! Hej, to je mega skin, kámo, koukejte na to gazek, máte ten mozeček. A víte co, lidi, to je pro všechny, co právě to přeskočili, tak abyste věděli. Tak pokud chcete, abych vám poslal zdarma gemy, tak ten, kdo spočítá, kolikrát jsem řekl slovo kámo,
A první člověk, který to pošle na můj Instagram ultra podržitko sami, tak mu pošlu gemy. Je to takový menší kvízek, když mi tady mozeček, kámo, equipnu to tam, hezký kámo, písek a ještě staropivek, který by mohla být legendárka, kámo. Pojďte ještě něco. Oh yes, mytika! Let's go! Konečně co nakonec, 10 kreditů. A pojďte ještě něco, mytika po druhé! Let's go, druhých 10 kreditů. Já se jdu prosat trofejem dvojku, že? Nebo? Ne, já jsem o malinko. Hej, mě zbývá tak kámo, tak malinko. Oh yes, kámo, koukejte, jakou skvadíku tady máme s gazíkama, mega hezky. Takže to je všechno pro dnešní gaz challenge, krásně já vám to zakončil se výnosem, díky moc Almo, že nás hezky potahal. A ještě díky Michale, sorry. Mějte tady like, odběr s vnečkem pro další proces videa, který vychází každý den a mějte se krásně, udáčte lejka, čus.